takže už natáčím, ahoj. Trošku vítr máme. Vítr mácha, ale že... Ahoj blogu. Ahoj. Vždycky to řeknu ten ahoj. Tady mám opět hnusovinu. Asi koupila. Ale je to tak hnusné, že já... Jsem si říkala, že 9-10, tak jsem si říkala, no tak bude nějaká kvalitka, něco ňám. A teď mi tam dali za 6-10, no tak plomba, hnus jak prase. A fuj. Moje boty dneska mám už jiné jak předtím, ale vlastně jste to neviděli. Oni to klapou, víte? A ona má takové šunky. Čekujte, vidíte? Teď můžeš dávat na to město, kdy to blikne. Upozorní nás, až to blikne. Hej, počkej, já to nevidím, ale. Kde to je? Já ti řeknu. Kde to je? Kde to je? Aha.